Přátelé, je tady další díl, věnujeme se pravé ruce. Minule jsme si něco řekli, že můžeme hrát trsátkem nebo holou rukou, jak bych tak řekl. Trsátka opustíme, protože to pro nás teď v tuhle chvíli nemá význam, budeme se věnovat té pravé ruce. Ta problematika je trošku složitější než ta levá ruka. Oni se všechny ty školy a všichni se soustředí na tu levou ruku, jak zahrát jednotlivé akordy a tak dále, ale to se naučí každý. To chce cvik, bolí to, zvlášť když začínáte, ale naučí se to fakt každý a je jenom o to, co si zapamatujete, co si nabušíte do hlavy, kolik těch akordů a v jaký poloze a tak dále a tak dále a tak dále. Ale naučí se to. Pravá ruka je o rytmu. A tam trošku, sice se to téma opomíjí, ale ta pravá ruka vlastně tu muziku stvoří. Odpusťte dneska, možná se o tom rozpovídám trošku díl, ale o co přesně jde. Já jsem říkal, můžete hrát prstem jedním, druhým, oběma, můžete se naučit takový prostě všelijaký triply a já nevím co všecko. Můžete se naučit vybrnkávání, to všecko jde, ale ta pravá ruka stvoří vlastně tu písničku, ten rytmus, jde o ten rytmus. Když to zjednoduším, ono to tak úplně není, ale pro zjednodušení, tak jak se tady ulejváme, tak řekněme, že si řekneme něco o dvou základních rytmech, nebo taktech, se kterýma prostě všecko jakoby zahrajete, a to je na 3 doby a na 4 doby. Ten rozdíl v tom je jasný, ještě se k tomu dostaneme, většina těch věcí je na 4. Zradím vás od toho, tady v mém kurzu nebo na ty ulejvárně je většina lidí má tendenci vám tam psát prostě do těch popisků takový ty chypečky, jednou dolů, dvakrát nahoru, jednou dolů, je to... Já nevím, jak to říct, prostě vy potřebujete hrát a ne se koukat na ty šipky. Nevím, jak moc vysvětlit prostě tomu člověku, který ho já třeba učím, většinou si ho vemu a zahrajem si to spolu a on na to přijde, takhle se to má jasný. Je strašně malý procento lidí, ale jsou takoví, kterým to prostě vůbec nejde, ale vůbec, že rytmus nic, 0. A těm ale nepomůžou ani ty šipky, protože ti lektoři to myslí dobře, to není nic proti ním, ale oni vám nakreslí šipku dolů, nahoru, dolů, a teď a co s tím, tu písničku musíte si, tu, kterou chcete hrát, si musíte naposlouchat, musíte ji dostat do hlavy, rytmicky, Já se přiznám, že jsem s tím nikdy asi úplně velký problém neměl, protože jednak jsem hrál chvíli na bici, hraju dlouhá léta na basu, takže ta basová linka prostě s tou rytmikou funguje, takže s tím rytmem jsem nikdy neměl nějak prostě přemýšlet nad tím, Říkám, tu písničku musíte dostat do hlavy. Tak dostanete, já nevím, všichni to znáte, někdo vám zaspívá, když jde malý bobr spát a v tu chvíli se vám to zaryje prostě do mozku a celý den to nemůžete dostat z hlavy, Takhle vy tu písničku, kterou chcete hrát, musíte do ty hlavy dostat, Vy tam nepotřebujete mít šipky, vy potřebujete tam mít
Jo, něco, co tu písničku prostě reprezentuje. Říkal jsem, malý procento lidí s tím nehnete a prostě kdybyste jim vymýšleli, já nevím co, ještě se vrátím k těm šipkám. Oni mají ještě i dokonce takovou mnemotechnickou pomůcku, jo, já nevím, máma, táta, děti. Já jsem to nikdy nepochopil, co s tím jako chce kdo, jo, říkám, vám se nemůže do hlavy dostat máma, táta, děti, ale prostě písnička. Jo, tak proto se tomu tak bráním. Ale abych se vrátil, pokud nedokážete stvořit ten rytmus, jakoby ho zopakovat, zahrát, jo, tak zkuste si to vyklepávat, prostě tu písničku nějakou. Bubenici vědí, já jsem třeba svýho času, už je to strašně let, možná, že ten člověk už ani nežije, jmenoval se Dennis Chambers a to byl studiový hráč, prostě černoch na bicí, jo, ale ten skutečně jako hrál na ty bicí, jo, on se to těžko vysvětluje, ale vy tím rytmem musíte prostě písničku nějak stvořit, jo, když budete mávat rukou, nikdo to nepozná, co to je za věc, jo, ale když tomu dáte nějaký rytmus, jo, a je jedno, jestli jedete nebo to otočíte, nebo prostě jo, nahoru dolů, máma, táta, děti, to je jedno. Musíte tou pravou rukou ten rytmus stvořit. Pokud ho nestvoříte, tak máte možnost ještě vybrnkávat, jezdit prostě jenom palcem přes ty struny a tu písničku si v pohodě zahrát a zpívat. Znám takový lidi a není to nic proti ničemu a dokonce to ani nezní špatně v jejich podání, jo. Já to teda úplně moc neumím, ale jo, když si vemu všichni tu písničku znáte, jo, známou Síla starých vín. To je taková odrhovačka, dneska už hraje se to jak na zábavách rockových, všude možně, v rádiu to slyšíte, tak se to už hraje, tak to zdovělo, že se to hraje i hodně, proto, ale já na tom chci něco ukázat. Pominu, když tak si tu písničku pusťte, ale pokud ji neznáte, abyste věděli, o čem mluvíme, já vám hodím do popisku akordy a zatím to budeme bez toho intra, jo, bez ty předehry. Já vám chci totiž ukázat, že se dá písnička zahrát i bez nějakého problému tím palcem, jo. Takže když si vezmete tu písničku, tak podle nepsaných zákonů hledáme něco, co nám nejspíš schází. Podle prastarých pudů, který nás nutějí furt za něčím jít. Jo, úplně bez problému to jde takto zahrát. Pokud někdo se cítí jako dobře v tom vybrkávání, může to hrát i tímhle způsobem, jo. Ale samozřejmě nejefektivnější nebo nejefektnější je prostě nasadit nějaký rytmus, třeba ten, jo, oni tomu říkají pionýrák, nebo já říkám táborák, nebo jo, něco takové, prostě rytmus, který vám bude pasovat úplně na všechno, jenom tam vždycky do toho vložíte tu písničku, jo. Podle nepsaných zákonů hledáme něco, co nám nejspíš schází. Podle prastarých pudů, který nás nutějí furt za něčím jít. Jo, vidíte, jednoduchý rytmus. Není tam nic extra. Ale pokud si k tomu přidáte pauzy, jo, tak ta písnička získá prostě něco úplně ji povýšíte na něco jiného. Jo, hrajou, prostě bubeníci to znají. On vám
délka té pauzy je důležitá. Pauza hraje. Jo, zní to divně, ale je to tak. Vy máte s tím ukulele ještě tu výhodu, že ta pauza vlastně zní, tam není ticho, jo? Takže využijte toho a hrajte si s tím. Podle nepsaných zákonů hledáme něco, co nám nejspíš schází. Jo, dát, prostě nechat to, nemusíte to mydlit nahoru dolů, ale dát tam prostě pauzu a nechat ji doznít, jo, musíte se držet toho rytmu, toho taktu, ale je to prostě o něčem jiným. A když k tomu přidáte ještě důraz, akcent na nějakou dobu, jo, v tomto případě třeba asi na tu první je to takový podle nepsaných zákonů hledáme něco, jo, já to přeháním, aby to bylo jasnější, ale myslím si, že si rozumíme. Jo, takže zatím cvičte, zkoušejte si různě svoje vlastní věci a vymyslet tam něco jiného než jo, tohleto. Prostě rozložit ten... Jo, můžete cokoliv. Jenom si to prostě napasovat na tu svoji vlastní písničku a říkám se, akcentovat nějakou dobu, nechat to tam doznít, jo, pokud hrajete ty baré akordy, tak tam vůbec se tam se to dá ještě zatlumit, zase o tom tlumení třeba budeme mluvit. Pro dnešek to asi stačí, uvidíme příště.